Čau, my jsme Slza, zdravíme vás u našeho pořadu, kam si zveme hudební hosty, se kterými vždycky zahrajeme nějaký song, který pro ně něco znamená. A dnešními hosty jsou Albert Černý a Jeroným Schubert. Z Lake Malawi. V 16. jsem jezdil do Anglie na jazykové kurzy, tak kam mě posílali naši, a bylo to městečko Ramsgate. A já jsem byl tehdy prostě strašně fascinovaný vším, co bylo z Anglie a hudbou nejvíc. A vždycky tam byla pauza, jako v rámci té školy, jak jsme měli tu výuku. A v té pauze já jsem se šel dolů a tam byly takové dva automaty a jeden jukebox. A já jsem si v tom automatu vždycky dal blueberry muffin a na tom jukeboxu jsem si za 2 libry nebo za 50 nějakých těch jejich centů pustil In My Place. Tak jsem tam seděl v Anglii u moře ve městě Ramsgate s blueberry muffinem a poslouchal jsem In My Place. No. A můžeme jít na to. Tak vám děkujem, chlapci. Taky děkujem. Jste se na nás urobili trocha času.